Takže ahoj, dneska to budu těžce improvizovat, protože natáčím pozdě v noci, kdy se vracím z práce a prostě světlo není, takže jedna lampička a já těžce nevidím, druhá lampička, ta naštěstí nesvítí tak moc na mě, ale opravdu nevidí. Každopádně dneska jsem tady proto, abych s vámi rozbalila nový balíček, který mi přišel. S tím, že už se na něj tak jako nedočkavě sápu, ale pořád nebyla vhodná příležitost to natočit, no však to znáte. Jinak balíček mě přišel z Arara. Mají tam teď slevy, je z nakladatelství Kubu, takže jsem si tak nějak musela knížičky dokoupit. Trošku jsem si musela udělat radost. Nakonec jsem skončila takhle s dvěma knihami, s tím, že no v akci neberte to. Když tedy vezmu, mám tady Ptačí zpěv, což je spíše takové fantasy, já už jsem četla druhý díl, on tak nějak funguje samostatně, takže to jsem byla ráda, každopádně líbil se mě tolik, že jsem se musela dokoupit první díl, což je právě Ptačí zpěv. Každopádně, koho by zajímal ten druhý díl, tak recenzi najdete u mě na webu. S tím, že vlastně je to fantasy kniha ohledně toho, že lidi přežívají ve městě za ohromnou energetickou zdí a tak nějak ta hlavní hrdinka zjišťuje, co se tam vlastně všechno děje a prchá za tu seď. Vlastně tam je nebezpečný, neznámý a už první díl mě opravdu okouzlil, takže jsem opravdu zvědavá, co mě čeká v tom prvním. S tím, že druhá kniha jsou Rebelové věčnosti, o této knize jsem ještě neslyšela, která až do té doby, než jsem ji uviděla v té akci. Pro změnu to bylo fantasy, tohle to bude scifičko, kde žijem vlastně ve světě někde v budoucnosti, kde se dá obchodovat jakoby s vlastním věkem, s životem, s těmi lety, které máte. A na druhou stranu tam jsou zase lidé, kteří říkají, že to může pokazit všechno, a tak jsem na to tak trošičku zvědavá. Ono celkově, já jsem zvědavá, jak ty knihy u mě obstojí, teda v tuhle tu věřím, protože jsem četla už ten druhý díl. Každopádně Kubučko je známo tím, že spíše má knihy pro young adult směřované. A co si budeme vykládat, já upřímně spíše preferuji ty klasické fantasy a sci-fi knihy, ale neznamená to, že bych se jim vyhýbala, tak jako to je asi jasné, to bych si jinak nekoupila. Budu ráda, když mě pod video dáte nějak vědět, jestli jste některou z těch knih četli, jak se vám líbila a hlavně mě prosím neodrazujte. Tak a to video ode mě dneska bylo všechno, mějte se.